Ahoj, já vás zdravím na Svobody.cz a vítám vás u prvního videa ze hry Minecraft. A je tady se mnou můj kamoš Radek. Ahoj. A řekne nám, co bychom dneska tak dělali. No tak za prvý bych si založil nový svět, to je hlavní. To je hlavní. Potom nějaký ty hlavní věci, jako natěžit si nějaký suroviny, což nevím, jestli stihneme. Postavit si domeček, natěžit nějaký dřevo a udělat si nějaký zásoby jídlo. No. A na co teda budeme hrát? Nebo jakoby na jakou obtížnost? Na normál. Jo, tak to musíme nastavit. Stavit přitom ne. Můžem, no. No. Jo, obyčejně YouTube. Pak to ještě ne to. Čej? Blbě. Jo. No. YouTube. A povolit provádění je vyblí. Tak, on mi táta stáhne nějaký verze Minecraft. Je, hořko. Ach jo. Samozřejmě se asi dobře žilo, co? No, tak nejdřív nějaký ty... Aha, tak nic. Jo, No tam mi vylila ten prd. právě, že to je dobrý. Proč zrovna holka? Řeš. Je, hele. Tak prostě jako jednoduše. A jako videa budeme asi přestáčet. To je A hodně. Dneska a u něj pravděpodobně spím, takže se těšte na další video. A my se asi budeme střídat. A v první video natáčím teda já a druhý bude natáčet Radek. No a pak nějaký ten vlog, ale... No, Jo a otázky, jestli byste nějaký měli, tak... web je hotovej. No, Ještě není, ale upravuje se, dávám vám ho do popisku. Jo. tady jsou dobrý místa. Udělej si krafťák. Jo. Ta blbá ženská. Že jo. Omlouvám se, jestli se na mě kouká na nějaká holka, ale jako Normálně. jo, meč. Ne, meč, ne. A co? Krum. Jo, vlastně. Krumpač. A udělej si pak kamenej. Omlouváme se všechny. Rovnou kamenej si dělej. Jo, No a běž na nějaký ten kámen. jo, 6. A nebo by se mi líbilo taky bydlet někde tady. No vždyť budeme, ne? No jako, Jo a asi Šup, budeme mít společný svět? No, asi jo, no. a jako budeme natáčet i nějaký ten multiplayer, takže na to se nebojte. No 100%, už máme server. Už máme serverů hodně. No, já jich mám hodně. A ty je někde kradeš, já ne. Já jsem zloděj. Počkej, já bych se ale mohl udělat ten. Ještě lopatku se taky bude hodit. Pojď. A hned nechat těžit na hromadně. Jo, Nejdřív. dám si lopatku. Okay. Tady jsem viděl železo. Jo, tady. Pojď. A tam jsem viděl ještě uhlí pod námi. Tak uhlí je skoro na každém roku. No, tak kdybychom těžili uhlí, tak bychom tady nedělali nic jiného. To jo. A mohli říkat těžím uhlí. Těžím uhlí. A těžím uhlí. Protože co jiného dělat, než dokumentovat. Jako možná taky přemýšlím, že tady to kopání budu dělat za kamerou, abych vás tím potom nezdržel. Jo, anebo to můžeme... A nebo vystříhnout, Mě to no. strašně baví stříhat. Jo, a teď než jsme začali natáčet video, tak jsme se konečně naučili pracovat s Camtasií. Jo, natáčíme přes zpráv, kdyby to někoho zajímalo. No. A to bylo vlastně naše první video. Nebo No, tvoje na ne. tomhle kanálu. No, na tomhle kanálu. Já už mám hodně videí. Tam mám dost videí. Středně, bych řekl. 6 videí. A to mám za celý svůj život. Chceš like? Dá si. Jo, do komentářů nám můžete napsat nějaké ty otázky. No, když to se kolikrát píš. Jako... Natěž si nějaký ten kámen, aby jsi udělal obec. No tak jako, co těžím šutr. Těžím šutr. Bude 100% vlog.
Na ten se teďka budeme chystat. Jo, a Teda nevíme, kdy tohle video vydáme, jestli ho vydáme ještě dneska nebo až... jo, možná dneska. No, ale vlog možná vydáme možná zítra nebo někdy No, tak, ten aby vlog až jsme měli vydáme. nějaký zásoby. No, ale rozhodně dneska ještě si točíme to jedno video. To je 100%. A smažeme ty videa, který tam máš, pouštíš. My jsme zkoušeli narazit multiplayer, ale my Mně jsme... to furt padalo. No, Radkovi to padalo a jinak nám to šumělo, takže to bylo docela na prd. A já bych se někam vydal na Nightovce. Jo, takže nejdřív by si asi... Jdu na Nightovce. Ne, nejdřív si udělej krumpy a tak. Měl věci. Tak pojď. Sakírku. Jo, jasný. A jo, to jsem se nevšiml teda. Nejdřív bych si udělal Ne, kašlu na to, jdeme. Počkej, meč. meč, bych si udělal iron. To je jedno, teďka na to kašlem prostě. Teďka jdem po ovcích. No podobně. Tak jako... Kecam, Martin. Hele, jako... A sapling. Ale... To si... Dobrý, tak to vybrakujeme. Oči, a tam... Vzala jsi mi to, nebo tam byl... Jo, Je tady někdo? pořádné. Ale tady taky byl. Zdar. Au! 3 uhlí. Já bych mu to nedal. Ne, to Proč to bylo tady? A dobrý je, že oni, doufám, že to tady mají. Jo, dobře. A mně se líbí, jak oni to sázejí sami. Sami, jo? No. Jsem nevěděl. Oni potom jakoby chodí a sázejí se. A dobrý, že tady mají pec, asi do něco vypálit. To tady jdu vypálit. Dobře vy. Jo, a můžeš jim to teda tady sklidit. Na to budu sklidit, ale myslím, že oni to sázejí sami. No, sklidím to všechno. Ne. Tady si jenom to celé vyrostí. Padej. Teď je to moje. Dělej, choď to mám zůstat. A dáme se asi chleba, ne? Si jo, no. Šlama, A mohli ty jsme se vado, tady kámo. zatím zabydlet. No a chtěla by to nějaký ty ovce najít. A nebo tady můžeš vybrakovat, jak jsou na tom ty pochodně. Tak jestli to tady mají, tak to můžeš Nemají. vybrakovat. Nemají. Až na to tady budu bydlet a jdeme najít ovce. Jdeme najít ovce. Jdeme najít 3 ovce. Ovce. Kam půjdeme? Já bych šel takhle rovně. Když tak máme video záznam, kudy jsme šli. No, přesně. Teda jestli to nezmizí. Hele, viděl jsem ovci. Tamhle. Tě nasledovat teda, jako já vůbec nevím. Jsem teda nic neviděl celé. To je jenom to. Ne, to je jenom strom. To zatím nahoru. Tady nic, tady koukám. Jo a můžeme si zahrát GTAčko. Taky nešlo. Jo, když tak nemáme skoro nic koupený. No, nemáme nic koupenýho. Podle mě to je na prd ceně. Jako natáčení se dělá spíš pro radost. Hlavně pro radost druhých. No, přesně. Jako natáčení je pro radost. Aby prostě z toho ten někdo měl prostě radost, že prostě něco dělá. Můžeme se vrátit zpátky, že tady nic není, já už nemám žrádlo. Takže nic. Jo. Jako, nechceš se mi, no. Ale super je, že tady všude máme koně. Tak ale koně mi jsou teďka jedno, když nemám skoro vůbec nic. Teď jsme šli tady rovně. Jo, kdyby někdo věděl, jak udělat sedlo, tak mi prosím pošlete třeba recept.
že udělejte screen a pošlete mi No. to, protože já vůbec netuším My jsme se koukali na internet. Nic tam není. a nic, no. Ne, můžeme to... už mi to jde zapadat, takže jsme... Ježiš, ano. Nemá bych řekl tam to, ale to se mi teda musí. Pojď, chleba. Tak protože tady zůstaneme, ale budeme... No už vím, jak to pojmenujeme. Dej začátek. No a my to asi střihneme. Střihneme tu noc. Tak jo, tak zatím čau. Omlouváme se, ale tak prostě tím noci se nedotýkáme, takže my to tady teda ukončíme a Těšte se na příští díl. Takže čau.